Jdi doprava víc. Dáme to sám. Vajdára. Dejme. Sám. Dávej. A pojď tam žijí. Jo. Dejte si to, Lajnek vyhraje, pojďte, jedem. Rychlíme tu hru trošku, pojďte. Dvoje. Janku, naběh, ty vole, to jíš jenom. Pánové, zrychlíme to. Jo, určitě, neboj se, já si pak pro tebe dojdu. Nejdem do srdce, hej! Zadek. Boj, Vašku! Radíme, nezdrhejte! Víš! Kubo! Nevadí! Radíme, neutíkejte! Zastavte se do nohy! Dopředu jdi víc ještě! Dopředu, Radim! Tak pojď tam! Chlapi, Radíme, jde tam tělo! Pepo! Sám! Sám! Nevadí! Pojď tam, nejde! Dobře, Michal. Tak. Michálku. Michal, pro sebe. Dva doteky aspoň, v pohodě. Ten balón, nebo slycháme. Fanda! Jdeme daleko. Ty vole, sorry. Nepůjď. Jenom už tuj, Fany. Super, házíme. Máš 6 na
Ricardo, já to asi tam bude. Pojedno rozeberem. A jdeme. Tak, Davide, hraj! Ale jdeme tam, pojďte tam! Pojďte tam! Průvodčí, tak jde. A ty bys hodila ty průvodčí, jo? Jo, jedno. Radim! Špatná přirázka, ale. Radime! Pojď Vašku dopředu. Thank you.
pojďte, nenecháme je hrát. Pojď, Řeš, pojď, Stando, dobrý. Škoda. Nevadí, Radíme, dobrý. Pošli ho křídlo, Radíma tady. Tady, Fany. Tady, Fany. Tady, Fany. Voy de por acá.
Pojďte k ním, pojďte, zajem! Čas, Ivo, čas! Jo! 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 J
Pojďte dopředu. Mando, pojď si. Pojď si, nabíhej si dopředu. Předu. Fanda, pravej, utíkej, Fando. Běž, Fando, běž. Michale, naběhni mu. Faul, ty vole. Zůstaň tam, Fando! Pojď, Fando! Nevím to, Ren, ty dvojce! Lekce!
Pasíš, Šimo!